Ay. Ir. Sayomir. Ay. Ir. Ir. Sayomir. Přátelé, já si dám rád pivo, já si dám rád kávu, ale čaj, to je pro mě obřad. A když je chvíle na kvalitní čaj, tak to má duši a proto jsem tady a proto vám všem přeju, ať si to vychutnáte. Čajomír, ahoj! Skvělý, skvělý, díky.